Dámy a pánové, přivítáme aktéry dnešního utkání na hrací ploše. No a přivítáme také rozhodčí dnešního zápasu. Tím hlavním dnes bude pan Vlastimil Ogrodník. Jeho prvním asistentem dnes bude pan Josef Tomanec, druhým asistentem pan Jan Machálek. No a delegátem slazuje dnes pan Josef Kuba. No a ještě rychlosti základní 11. SK Líšeň s jedničkou s Zdeněk Kotou, 5 Marek Šilký, 8 kapitán Petr Pecha a Michal Belej. Domácí SK Sigma Olomouc B s jedničkou Tomáš Novásik, 2 má Martin Hála, 3 Jakub Košek, 4 Miroslav Kulma, 5 Milan Machalický, 6 má kapitán domácích Tomáš Nus, 7 Petr Vavřík, 8 Rek Nepožitek. Come on!
Dámy a pánové, za nami utkání čtvrtého kola Moravskoslezské fotbalové ligy. Domácí SK si Klaus B poráží SK Líšeň 2:0. Když se za domácí trefili ve 47. minutě Radim Nepožitek a v 85. minutě Martin Hala.